Dobrý den, já bych vám rád ukázal tímto videem, jaký řeším problém s internetem 300 Mb od Vodafonu. Nejprve si změříme rychlost. Jak vidíte, tak rychlost je v pořádku. Problém ovšem je ve chvíli, kdy chci cokoliv někde stahovat, například stránky Nvidia, chci stáhnout ovladače na grafickou kartu a ta rychlost toho stahování se pohybuje v těch hodnotách, jak tam teď vidíte, kolem 2 až 3 MB za sekundu. Zastavíme. Nebo když chci stahovat z nějakého klienta, například tady přes WebShare, ten soubor dáme stahovat, tak rychlost se pohybuje takhle. Někdo by si mohl myslet, že mají třeba pomalý servery, ale já bych vám ukázal, že když se připojím přes jiného operátora, například teďka tady budu ukazovat přes mobilní připojení, přes Wi-Fi u T-Mobileu, jaký rozdíl bude v rychlosti. Jo, takže tady se pohybujeme někde kolem 4. Odpojím se od pevného internetu od Vodafonu. A připojím se na mobilní telefon od T-Mobileu přes Wi-Fi. To máme teďka tady. Změříme rychlost. Tam by to mělo být něco kolem 50 megabitů zhruba. Jak kdy. Tak a schválně dáme stahovat ze stejné stránky, stejný soubor, jak to pojede rychle. Jak vidíte, pohybuje se výrazně vejš, 8, 9 MB za sekundu. Přes klienta stahování přes Vodafone jsme se byli někde kolem 4 zhruba. Přes T-Mobile, přes Wi-Fi. Jsme prostě rychlejší. A to je to, co já teď teďka řeším. S tím bych potřeboval pomoct.